Na včerejšti se specializujeme na komplexní marketing, který jsme si ověřili u nás i u našich klientů, že funguje a rádi bychom pomohli tímto řešením i vám. Nabídnout vám můžeme návrh funkčního webu, což je služba určená pro ty, kteří ještě nemají své webové stránky nebo kteří už mají svoje stránky, ale chtějí je vylepšit. Pomůžeme vám s návrhem koncepce, která bude respektovat moderní trendy v marketingu, která pomůže zpřehlednit vaše stránky a zfunkčnit pro vaše návštěvníky a která ujednotí a ujasní koncepci pro grafiky, programátory a pro všechny zúčastněné, což vám ušetří spoustu času a starostí. Pokud už máte vlastní stránky, měli byste využít našeho řešení obsahové strategie. Obsahová strategie je moderní koncept, komplexní marketingová strategie, která vám pomůže porazit vaši konkurenci. V sobě propojuje prvky obsahového marketingu, optimalizace pro vyhledávače e-mail marketingu a marketingu na sociálních sítích. A tyto všechny formy se snaží propojit a zároveň vzájemně je posílit tak, aby jste si vytvořili dlouhodobou konkurenční výhodu. Jakmile budeme mít už obsahovou strategii, můžeme se pustit do její realizace. To je také další řešení, které vám můžeme nabídnout. Můžeme vám pomoct s celou realizací celé obsahové strategie, nebo můžeme udělat část a vyškolit váš tým interní, aby se do procesu také zapojil. A to vám pomůže uspět na internetu. Pro ty, kteří se chtějí naučit, jak dělat komplexní marketing, jsme připravili vzdělávací tréninky a interaktivní kurzy, které může absolvovat jak začátečník pro pochopení principů, tak i člověk, který se chce stát odborníkem na internetový marketing. Takže pokud chcete rozpohybovat internetový marketing a myslíte to opravdu vážně, podívejte se na jedno z našich řešení nebo vyplňte kontaktní formulář na konci této stránky. Společně se pokusíme najít řešení přímo pro vás.